Ahoj, ahoj, ahoj. Vítám vás u dalšího videa. Dneska u Euro Truck Simulator 2 pojedeme z Ženevy, kde jsme skončili, do Milána. Takže se do toho pustíme. Svítíme tam rychlost a jenem.
Mr. K. Ty toho. Taka. Do ucha. Omlouvám se za zdržení, ještě tím co něco vyřešit, takže už jedeme.
Já jdem do servisu a bude to pro dnešní díl vše. Tak to je pro všechny, pro dnešní díl vše, doufám, že se vám video líbilo a těším se u dalšího videa, ahoj!